Zdravím všechny pařený, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry Ziggurat. Jdeme do posledního levelu. You've challenged the Ziggurat 4 times. Oh, to je dobrý. Ale jsem zvědavý, jestli dáme 5. patro. Tohle je ta druhá stavka. Ona není špatná. A fakt není špatná, ale tohle je prostě na bose, to je... to je prostě nejlepší zbraň. I když se podíváte, tak vlastně, nemyslím teď jako tady, tak když zabijete toho soudce, tak vlastně ta animace tak drží právě tuhle tu stavku, tuhle. Což chápu. O, výborně, tak zkusíme jinou místnost. Nebude stejná, že jo? Ne, lepší. No, možná lepší. To jsou hrozně silný páprdové. Až to není hezký. Tak, konečně. Už hebli. Mám radost. Tak. Ten poison není vůbec špatný. Hodně se mi líbí, hodně se mi zamlouvá, ale... Musíme na ní hlavně tajnou, já jsem na ní úplně jako, hele, ahoj, ty jsi tady byl přede mnou, viď? Blbec, umřel. No, já jako, já jsem skránka dobrý. Tam je klíč. A tady bude boss, ne? Ne. Ono je dobrý si to rozbíjet, ale víceméně jak kdy. Jo, tohle je ta dlouhá, tam budou zase obelisky nebo něco. No, tak si můžeme ještě připravit tohle. Máme dobyto? Tohle? Máme. No jo, jako bych to neříkal, že... Ale ne, tyhle ty nechci, ty ne. Jsou hrozný. Plus koboldi do toho. A tady je víc obelisků ještě jako bonus. Bezva, hodně bezva. Přiznám se, že doopravdy jako... Na dálku! Tyhle ty panduláci jsou celkem v pohodě. Protože tím, jak se furt pohybuju, tak je malá, neříkám, že není šance, že mě můžou trefit, což se samozřejmě stát úplně v pohodě může. Ale naštěstí se tak zatím nestalo. Ale střílejte a sakra daleko. On je tady koboldík ještě. Viděli jste ho, šmejda? Ahoj. Tak jsi to schytal právě, kamaráde. Já se musím dostat hlavně k tomuhle. A ono, s těmhle za zadkem to není úplně jednoduchý. Tak, dobrý. Je tam nějaký golem, nevadí, nezájem, myslím. Ještě tamhle se nám spawnul na nějaký hovátko. Tak. Co tady máme? Bookworm. Já si vezmu health limit, blížíme se totiž ke konci. Nech toho. To bylo jasný. Jsem si neuvědomil, že on tohle dělá. Samozřejmě moje hovadina. Tak, dobrý. Jdeme tomu. Tak je to. Musím se podívat, jestli tady nejsou nějaký híly nebo něco podobného. Tamhle je ještě pandulák. Tady na tom je zajímavý, že když já takhle nafiguju, že běžím k němu rychle, tak on to hodí strašně před sebe. Jo, jsou jednoduchý tyhle panduláci, to jo. Dobrý, tak jsme to zvládli moc pěkně, moc pěkný, super, spokojenost, u mě určitě, a ty je čum, drž si kouli. Tak, bum, pozor, tohle jsem nevěděl, že ta koule zraňuje. Aha, to proč ne, už to vím, že jo, to bolí teda, no nic, stane se, víme další věc, kterou jsem nevěděl, teda vy jste ji možná věděli, já ji vím až teď. Tajná nyní. K
kytky. Mrkve, no kdyby mrkve, hajzl. Ten je horší než nějaký mrkve. Nech mě. Tamhle další vůl. Ty světlušky jsou fakt hrozný. Na. Tady je zase. Vedo, ty jsi hrozný hovado. Ouuu, to bolelo. Nebuďte na mě tak zlí. Tak a je to. Já nemám rád šamany. Jsem zvědavej, koho dostanem za charaktera, až zabijem ty šamany, který potřebujem. Protože je na to, že musím 25 snad zabít, aby se nám odevřel nový charakter. Takže uvidíme, jestli se nám podaří ho nějak odevřít. A hlavně za jak dlouho. Protože ono není tady úplně hodně moc. A to chci ale, tam bývají pěkný věci. A to zkusím. Oh. Ty jo, je to hrozně náročný, když to tak nevypadá. Ale tam je šutřík. A mám radši dřevo. Protože dřevo a láva, to je úplně nejlepší kombinace. Ty jo, profík prostě, odevři se. To čumím. Jsem stane amulet na život? Ne, čítách. No, asi vemu se rychlost. Přiznám se, že ani moc, že tam ten amulet na tu redukci damage, tuším, že to je. Tak jako není špatný, ale mně se líbí víc rychlost, kterou momentálně využijem určitě u tohohle bose víc. To bude běhačka jako blázen a musíme jít sem. Ale já nechci. Nechce se mi do čtyřkový, to je vždycky v ohubu. A navíc je to, aha, tak tohle to je ještě ta celkem v pohodě čtyřková. Uvidíme, kdo se nám tady spawnne. Aj, zlové, tak tyhle nemám rád. Výborně, a ještě jako bonus, tady máme liče. Takže toho budu muset hned nějak se smahat. Tak, dobrý. To šlo, tohle bylo dobrý, to jsem musel udělat tímhle způsobem. Tak, nejdu. A jdu sem, tady se mi líbí víc. Je tam i lič, takže zároveň bych ho mohl i zmlátit. Teď se mi to teda povede. Nedělej nic, ne. Tak jsem vám, viď. Trafila mě. Potvora jedna ošklivá. Tak, tohle chci hlavně. Nevím proč, jo, myslím si, že tam bude ještě Lich King. Nebo Lich King, jasně, ty úplně blbec. Lich, ne King. To byla dobrá trefa, uznávám. Mě trefil teda úplně přesně do ksichtu a určitě tam bude Lich, je tam. Jste zemřel, nební. To je strašně důležitý, protože on je respawnuje, tyhle ty malinký šmejdy. A je to docela náročný díky tomu. Ne, je tam ještě jeden. Je tam ještě jeden. Tohle je hnusná místnost. Jo, ty si buď tam vzadu, to je úplně v pohodě. A už tam není. Tady budu dostávat pecky. Ne, dobrý. Já, on spadnul. To je vemeno. A může plamenometovat, pozor na to. A nevím, jak moc to funguje. Do zadku! Ne! Tak. To byla fakt hnusná místnost. Tyhle ty respawnery, to je... hajzly. Tak, jdeme sem. Dobrý den, nikdo není doma. To je hnusný, já tam nechci. Já stejně budu muset, takže ono jako je to asi jedno, ale... já nevím, třeba. Třeba sem. Tyhle ty jsou v pohodě. Já se bojím, co bude dál. Za paní Láky.
To se bojím víc. O, už to vím. Nejdu. Jej, ty seš nějak blízko, kamaráde. Dobrý, byl tam heal. To je pro mě dost velký základ. Tak, ty bys mohl jít blíž, abych tě líp trefil. A hlavně, mě tam, aby mě tamhle netrefovali tamhle ty bláznivý ptáci nevyvinutý. Tak, schovám se zase. Jsem naběhnu, zastřílím plamenomet, nechci. Ty možná, jo, já ne. Dobrý, to bylo dobrý, to bylo povedený. Tak, tady asi těžko, tady asi těžko. Tady asi ne, tady nemůže být už, může být tady. Tohle je divný. Ono svítí to. Tady taky nic, takže tady ne, takže tady nemůže být tajná. A. Tamhle taky není. Sakryš. A je tady boxka, já se bojím, že bude ambush. Tady je to blbý, ohledně ambushe. Je, yeah. Výborně. Jo, vlku a ambush je tady. Jinak, proč střílím touhle zbraní, protože je tady dost nábojů. Takže asi z toho důvodu potom střílím tímhle. Tě zmrazil, viď? Jich tady je hafec teda. Těch prcků. Oh, ty jsi tady byl, ty jsi byl ale hodně náruživej. Tak, dobrý, už je tam jenom jeden. Ale uhybá. Hajzlík. Skákač to je. No. Dobře. Čelisky. Smana, jo, tu dáme. Your max health is increased. Super. Tak, já se bojím, já to vezmu, uvidíme. You get the new amulet. Dostali jsme nový amulet a to je... To je ten samý, co máme, jo. Hajzlíci. Ne, to stojí moc života. Podíváme se, co je okolo. Jestli tady budou jedničkový... Dobře, není místnosti, tak bych to možná zkusil. Tady to je pěkný, to určitě. A v tom případě, když tady máme takovouhle knihovnu, tak já zkusím dát život. You attack rate increase, but you deal less damage. Takže tohle je v podstatě úplně jedno svým způsobem, ale stálo mě to 40 života. Jo, ale to, to je kurník zná. No jo, jenomže já si to rychle vyplencám, že jo, protože já nemám moc tý many na tý vantce. Takže jako mě se to moc nevyplatilo. Já bych potřeboval v obráceně, když už. Tak, level 13, spell stuff. Ano, stavka, obzvlášť, když budeme chtít jít na no, máme dost málo života, tam by mě možná vyklept, jo, takže ještě asi ne. Tohle je pěkná místnost, to je pěkná místnost, to je pěkná, to je dostanu na hubu. Základ je doopravdy zabíjet tyhle ty liče, protože o a tohodle a tebe ty hajzle, nesvětluškuj hlavně. Tu máš. Budeš hnusná mrkev, zcvrklá, blech. Nikdo tě nebude chtít sníst. Doufám, že máš radost. Tak, tohle jsme zvládli ještě jakž takž. No, vyhýlovali jsme se víc, takže to je správně. Ale já bych rád stále našel tajnu. Jenomže já si myslím, že bude někdy úplně mimo. Tohle jsme to prošli. Tady je dvojková. Já fakt nechci, tady je ten amulet krásný.
Tady to už jsme všechno vypotřebovali, takže tady nic. Takže my jdem do té dvojkový. Uvidíme. Tady být nemůže, to už jsme zjistili. A je to docela dálka teda jako. Ještě, že tady máme sprint. No a to je hnusná taky. Champion enemies! Takže tady můžu jednoduše úplně v pohodičce zemřít. Ale fakt jako, že úplně v pohodě. A nejlepší na tom je, že si myslím, že se to úplně v pohodě může stát. Máme tady rychlý ryby, silný ryby, který vydrží strašně moc run. Dobrý, jsou tady healy, to je hlavní. Musím furt utíkat zkrátka, no, a furt jakoby kruh dělat, takže to je takový trošku těžší. Hlavně ty zelený ryby. Umíraj, to je správně, to se mi na nich líbí. Ale umírejte tak, abych s vás mohl vylotit nějak pěkně. Protože to já potřebuju lotit. Tahle modrá ryba. Ono tady jich je víc těch ryb, jo, ale byla modrá, bošklivě. Ne, nechci. Hezky to ta ryba schytala, blbec. Ou, uhnul jsem, všim sis? Já taky, až mě to překvapilo, že jsem zvládl uhnout. Ou, tam, ale tamhle toho šmejda jsem si nevšiml. Tak, rychle, život, super. Au, ty svinjo! Nebuď tak vošklivej. On střílí přes zdi. Podvod. Tak. Hele. Preza. Tak, co máme tady? Kartičku. Stav má na půl, to je super. To je výborný. Máme tady další nějakou Little Racers na Xbox. 2.9, dobrý, nechci, uhni, já chci hrát, prosím. Děkuji. Tak, co to tady máme? No, jsem si třeba nevšiml. O, ne, to nefunguje. Dobrý, takže máme tajnou. Tím pádem ještě to tady doprojdem. O, určitě to doprojdem. Co to je? Škebloni! Au! Tak škebloni budou velký problém. Takže stavka. Mám se s nima trošku vypořádat, protože jinak tady umřu. Ano, uznávám, je to blbý, ale musím používat stavku. Je, yeah, ahoj. Ne. Jo, tady je nějaký. Pusto, potvorák. Dost. Ne. Pěkně. No. Skoro jsem neuhnul, ale to nevadí. Jo, to bylo profík. Profík úplně. Tohle bylo dobrý. Hodně jsme se dohýlovali. Takže spokojenost. A ještě by se mohli udělat level aspoň. Protože je to jako, ale ne v tady zrovna jako, i když asi jo, protože tady je čtyřka, tam je nicí. Obelisky. A? Mrkva. To bude spousty mrkví. Ne. Šamani jsou největší sviňáci. Ale můžu si dát level. Druid. Potions gives you more health. Tady je mrkví. Ne. Au.
vado! Už hebněte! To vás tu moc. Mě to flip. Tak, dobrý, to už by mělo být všechno. Dobrý, tak já musím říct, že jsem docela spokojený, akorát bohužel jsem se vyplencal do stavky teda, jako no. To je docela škoda. No nic no, nedá se svítit. Já myslím, že teďkon už nás bude čekat jenom finální boss. Do té čtyřkové místnosti nejdu. Mohli by tam být zase šampioni nebo něco takového a to bych pak asi nedal. Ale zase na druhou stranu může tam být něco pěkného, že jo, třeba nic. Ale zase mohl bych si doplnit stavku, kde bych byl hodně šikovný. A ta stavka strašně pomůže. Ale fakt jakože hrozně. Jdem tam. Ale to je obelisky tady budou. Já jsem tak strašně chytrý, až se nenávidím z toho. Jsou tu ryby. Au. Tak tohle se mi nelíbí ani trošku. A vůbec. Když myslím ani trošku, tak myslím spíš vůbec, než ani trošku. Já se přiznám, že jsem chtěl tu stavku doplnit. Teď už mizím. A rybičky. Sorry. Tak. Krásně jsme si doplnili úplně všecko, takže já jsem nadmíru spokojený s tím, že budu muset zabít tamhle toho hajzla, což asi nebude takový, no bude to problém, ale snad to dáme. Tak. Super. Teď ještě otázka, kdo tady všechno je. Tady dělá. A je tady hlavně jenom jeden. Ou, ten mě vychytal, pěkně potvora. Tak, no, to bylo úplně nejlepší, co mohlo být, takže jdeme na bose s tím, že máme krásně vymazlenou stavku. Doopravdy, že jo. Musím říct, to do ní dávám veškerou svoji naději. A budeme ho prudit hodně zblízka. Aby dostal všechny rány. Tak, máme tady John Jurian, super, a na. Tadá. No, tahle ta stavka je prostě tém. Musíte mít tuhle stavku. Nebo nemusíte samozřejmě, ale pak je to brutálně těžký. No, tohle to už jsme viděli, ale to nechci vidět. Tak, uvidíme, co jsme dostali za nový věci. Teda, možná. You have won. Vyhrál jsem. Tak. To skoro nic moc. Sida. Máme Sida. Máme novýho panduláka, za který o tom ženu. Takže, ahoj. Oh, Gandalf! Skoro. Rigel, akrobat, ježišmarja. Ty, nevím, proč mi připadá jak ninja s tou nohou takhle. You hit harder when your health is below. To je pěkný. Oh, zajímavý. Tohle je super. Persistence. Tohle je hodně dobrý. Trvá o trošku díl, než zmizí věci na zemi. To je výborná věc. Máme novou zbraň, Fireweaver Bomb, to je tohle, to bych si tipnul, co je tady na tom stole. Harmless, Flying, jasně. Electric Amulet, Stun. Mimo bossů, aha. Už jsem měl radost. Tak, my se můžeme podívat, co kdo dělá. Takže můžeme, počkat, tady, tak. Tohle máme všechno complete, teď tady máme Excel Mobility and Decent Stuff Skills. Slow rate of fire, takže stavky má docela v pohodě a jediný co, tak má všechny ostatní, jako mi pomalej střílí. Great spell knowledge.
Aha. On umí, podle mě, má výbornou, výborně spely, ale pomalu se učí. Protože je starý, že jo, normálně. Experience and very agile thief. To se bojím, co bude, protože mně přijde, že tohle, že to nebude jakoby kouzelník, ale bude to třeba jiný styl, což je možný. Sid, teď tady máme Sida. Potential low initial stats, but learns, aha, ten má malý staty, ale mnohem rychleji se učí. Ty vado. 40 šamanů, pak tady, co tady máme? Alchemic weapons, to pak budeme asi muset hodně, hodně si s tím pomoct. Killing 5000 enemies, to máme taky ještě co dělat. Koboldi, nějaký šmejt, demons. Nevím, co se dá považovat za demons. Každopádně to bude konec pro tohle video, já doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u dalších epizod, kde se vyzkoušíme nějakého nového charaktera, co dělá. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.